Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa. Dneska měly být nákupy, ale posuneme je na příští týden, protože já mám ohromnou radost, o kterou se s váma chci podělit a vím, že mnozí z vás na tenhle okamžik taky čekají, protože tada, třetí moje omalovánka je dokončená. Už asi tušíte, že jak jinak než Goddess Fashion, který se ukazovali v každotýdenním domalováno. Ještě než začneme listovat, tak musím říct, že nemám dalšího adepta, který by se aspoň zdánlivě blížil k tomu, že by mohl být někdy domalovaný. Takže si myslím, že tohle je na hodně, hodně dlouhou dobu omalovánka, která je dokončená od začátku do konce. A už nebudu zdržovat a pojďme na to. Goddess Fashion patří mezi omalovánky, které jsem si pořídila hodně někdy ze začátku. Myslím někdy v únoru, v březnu. Chvíli mi trvalo, než jsem se na ní vrhla, ale je hotová. Tady tu slečinku na začátku jsem schválně nechala, nevím, barvenou. Asi z takového sentimentálního důvodu, že až se mi jednou začne stejskat po týhle omalovánce, tak budu mít ještě prostor pro to si do ní jednou čmárnout. Tak, jinak je to omalovánka od Doveru a nakreslila ji Min Kyu Sun. Takže jdeme na to. Tyhle ty dámičky byly úplně první, který jsem vybarvila. A nejhorší je, že já jsem takovej sklerotik, že už si absolutně nepamatuju, čím jsem vybarvovala. Takže to vám asi u většiny obrázku neřeknu, ale tuším, že tohle bude mapetkama a tady, že jsem použila křídy. Tak, na další stránce jsou tyhle ty slečny. Tady taky na pozadí křídy. A prosím, tady už jsem si aspoň psala, kdy jsem vybarvovala a tyhle ty dámičky z 1. května 2016. Pak jsou tady tyhle dámy a vím akorát, že tyhle oranžové šaty, že jsou magic pastelkama dělaný. Tady mám další slečny dámy. Trochu mě tady mrzí, že se mi obtiskla protější stránka, ale co už, pak dál už jsem prokládala papírama. To hodně doporučuji, když nechcete, aby se vám obrázky obtiskly, tak si prokládat čistýma papírama a doporučuji i mezi nevybarvený, protože někdy se obtiskne tisk omalovánky na druhou stranu. Obzvlášť u toho, kdo trochu tlačí. Tak, tady jsem používala šablonu na pozadí a takový ty růžové fleky, ty jsou způsobený druhou stránkou a to tady tou, kde jsem chtěla trochu efekt a použila jsem na pozadí glitrový pero. No, vypadá to teda otřesně a ještě to navíc propilo. Takže tyhle dámy dostaly takový trošku divoký pozadí. No, tady byl pokus o umělecký pozadí, dva motýly a křída. Tak, tady si pamatuju, že tyhle šaty jsem kreslila zlatým progresem, že jsem ho tady zkoušela a mám takovej dojem, že zbytek je malovaný magic pastelkama. A rantl jsem dělala poskou zlatou a stříbrnou. Pak mám tady dámy na pozadí křída, pastelky netuším. Tady jsem poprvé zkoušela olejový pastely na pozadí, co dokážou. Tak, pak mám tady ty slečny. Tady ten prostor byl vždycky pro pozadí. Takže jsem se snažila trochu to občas obzvláštnit. Tady tuším, že jsem použila pastelky Dervent Artist. Tady dámičky.
Tady opět olejový pastely na pozadí. Tohle je úplně poslední obrázek, který jsem kreslila dneska a použila jsem teda na něj pastelky Colorino metalický a musím říct, že z nějakého úhlu pohledu to trochu ten metalický efekt hází. A na pozadí jsem používala metalický popisovače od Stadlera. Tak, tady jsou neonové dámičky na černém pozadí. Tady tyhle, taky netuším čím, ale můj čistě subjektivní dojem je, že tenhle obrázek se mi asi líbí nejvíc z těch všech. Tak tohle byl předposlední obrázek, který jsem dělala předevčírem a tady jsem používala pastelky Giotto Stilnovo. Kde jste ještě neviděli, pak jsou tady dámy s chlapečkem. Tak, tady do stříbrna všechno. Tady jsem poprvé použila žlutou pastelku na celý šaty, do té doby se mi to nějak opříčilo a musím říct, že se mi to docela líbí, žlutý šaty. A tadyk a tadyk. Spoustu času jsem strávila s těma dle omalovánkama. Myslím si, že se mě po nich bude stejskat, ale jako rozhodně teda neplánuju, že bych koupila další sešit a vybarvovala znova, to už by mě asi nebavilo. A tady jsem zkoušela razítko a gelatos na pozadí. Tady jen pokus o černobílý šaty. A poslední obrázek, a ten si pamatuju, tady jsem poprvé zkoušela pastelky Bruinzeel a na pozadí šablona a křídy. A mám tady datum, že jsem to kreslila 17.6. A jsme na konci. Takže to byly moje Goddess Fashion. Ještě se s nima potkáte v neděli naposled, kdy vám ukážu znovu ty dva obrázky, co jsem tenhle týden namalovala. A pak už dáme dámičkám s Bohem a zařadím je do knihovny na místo k antistresovkám a k kouzelnému lesu. Tak jo, díky, že jste se na tohle video podívali. Doufám, že se máte hezky a že vám taky něco dělá radost, jako mě momentálně tady ta omalovánka. Tak jo, mějte se hezky, malujte a u dalšího videa zase ahoj.